dostih, Kamilo, ne dostih. Ale pane starosta, vy jste mi to tak blbě napsal. Já si hlavně blbě napíšu čísla na výplatní pásce. Kde je to prádlo? Aby bylo tam, kde má být. Já jsem řekla, ať ho sundáš ze šňůry a dáš do koše. No víš, a potom si řekla, abych vynesl už. Ježiši, to je debil. Ona by chtěla, aby si její nový chlap myslel, že je Anna. Nejedná se o složitou operaci. Ale a že nevadí, že je ve čtvrtém měsíci. Kameňák v pondělok 21:20 na Markýze a už teraz na Vojo.